Hlavně se mu neomlouvej. Cože? Tak přesně takhle reagovala moje klientka, když se mi vysvětloval, že se nemá omlouvat člověku, který je narcistický, psychopatický nebo sociopatický. Většině lidí, většinu lidí to překvapí. Cože? Proč bych se jako neměl omlouvat? Bohužel u lidí, kteří jsou agresivní, psychopatičtí nebo narcistní, má omluva opačný efekt, než byste očekávali. Ve zdravých vztazích dobře zamyslená omluva uklidňuje situaci. Jo, prostě, když se vám někdo omluví a přizná, prostě, že vidí prostě ten dopad, který to na vás mělo, to jeho chování nebo to, co řek, tak vás to uklidní. Pokud však reagujete na agresora nebo na někoho, kdo je na vás naštvaný, téměř vždy považuje situaci za binární. To znamená, že oni jako obrací úplně jí ji překroutí. Jinými slovy, pokud se agresorovi omluvíte za menší prohřešek, jehož jste byli, z něhož jste byli obviněni, to je důležitá věc, bude to brát tak, že souhlasíte s tím, že jste vyníkem. A teď to znova zopakuju a chci vám to jako zdůraznit. Agresor, narcista, psychopat považuje omluvu jako váš souhlas s tím, že jste vinný. Protože oni žijou svět tak, že jsou oběťmi těch ostatních. A proto neustále někoho obvinují. A když vy budete reagovat třeba na situaci něco jednoduchého, maličko z doma, jako jo, a vy řeknete, Ježíš, promiň, že, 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 to tak jako, že, že, se tě to tak dotklo. Bum, je vina. Má, souhlasí se mnou, že je viník. Já mám řadu zkušeností s tím, že ty narcisti, má, nar, narcisté mají normálně jakýsi deníček, kde schromažďují vaše omluvné e-maily, SMSky a různé zprávy, no si to zapíšou, uložejí, archivují jako důkaz vaší viny, aby to zpětně mohli použít. A možná teď začnete chápat, proč se agresoři obvykle neomlouvají. Omluva pro ně totiž znamená něco jiného než pro většinu z nás považují to za ostudu, ponížení a slabost. Já jsem napsal kdysi pohádku pro moje děti, jmenuje se to Jak se omluvit kamarádům. V této pohádce učím speciální metodu, vycházející vlastně z, z toho, jak funguje náš mozek, jak se správně jako omluvit kamarádům. V této je jako krásně ilustrovaná pohádka. Kdo by si ji chtěl zakoupit nebo jen tak prolistovat, tak může na našich stránkách evolucevztahu.cz tam je pro vás kategorie a tam najdete pohádky a e-booky. A tam normálně ta pohádka se dá přečíst, prolistovat, aniž byste si ji kupovali. Mým cílem je šířit tu metodu vědomého omlouvání a mezi lidi. A hlavně mezi děti, aby se to naučili ve školách, už ve školkách a všude, kde to je potřeba. Naši děti to přirozeně od pěti, šesti let začaly používat, aniž by věděli, jak na to, protože vlastně ta pohádka jim k tomu nádherně posloužila. Jenže když se takhle budete omlouvat narcistovi, psychopatovi nebo někomu, kdo je agresor, kdo je vysoce konfliktní člověk, tak vlastně vaší omluvu nebude vůbec považovat jako za uklidnění, obnovu integrity vztahu, ale za souhlas s tím, že jste vinník. Když chcete situaci vysvětlit bez omluvy, Můžete místo slov jako omlouvám se, že jsem vám e-mail neposlal včas. A teď pozor, jo, mám zkušenost z firmy, která vás možná rozesmě, ale řeknete jo, tak to jsem zažil taky. Manažerka měla ráno poslat e-mail. Šéf ji řekl ráno. Ona ho poslala v 9 hodin. On ji ovinil, že, jí rá, že mu ráno nepřišel e-mail. A ona říká, a v 9 hodin je co? A on, já pracuji o česti. Jo, A taky ovinil. A ona přirozeně napsala: Omlouvám se, že jsem vám neposlala ten e-mail včas. A víte, co můžete říct, něco jiného? Místo omlouvám se, můžete říct: Vím, že jsem e-mail neposlal včas. Co nyní potřebujete, abychom mohli tuto situaci nechat za námi a pokračovat dál? Vidíte rozdíl? Vy vlastně omluvou přiznáváte, že jste viník, té v očích toho druhého, ale Někdy, omluv, někdy, jenom promiň nebo omlouvám se totiž nestačí. Při komunikování s narcistou se vždy ujistěte, že vaše řeč nezahrnuje radu, napomenutí a omluvu. Tímto způsobem se totiž vyhnete nepříjemnostem a dlouhodobě se vám to vyplatí. Pokud byste se o této teorii chtěli dozvědět víc, tak jedna věc, jak se omlouvat, ne narcistům teda, ale normálně lidem, empatickým lidem. Řeknu, ze 70% vám tahle knížka, tahle teorie fakt poslouží, velmi moc poslouží a stanete se vyhledávaným člověkem, který je v integritě a který se umí dobře omluvit. No a v těch 30%, kdy narazíte na nějaké agresory, a predátory, tak je potřeba se naučit speciální způsob komunikace, jak na ty lidi reagovat, jak, jak, s nimi komunikovat a co dělat. No a pokud byste se na tohle téma chtěli dozvědět víc, tak máme vytvořený kurz a metodu, který říkáme metoda SIPEJ. No, prostě přijde agresor, něco na vás vyblije, obviní vás a ve vás proběhne myšlenka SIPEJ jeden. No protože SIPEJ je metoda, díky které vy můžete efektivně vlastně zastavit vznikající konflikt neodpovídat skrze radu, napomenutí nebo omluvu a využijete těch pěti písmenek ze slova sypej, pozor, není tam y, ale je tam měký i, protože to je zkrátka stručně, informativně, přátelsky, emočně, negativ, jako neutrálně, em, bez emocí a jistě. Že to říkáte jistě a jasně. Jo? A tahle metoda Kterou, když se naučíte, tak se naučíte skvěle komunikovat s narcisty. Na, na, na takovéhle odpovědi, totiž skrze metodu SIPEJ, oni velmi často nereagují. A když na ně reagují, tak ze směšní sebe, nikoli vás. Protože většinou narcisté a psychopati, když s vámi komunikují a obvinují vás, tak do toho vždycky zapojí všechny. Jo? Pošlou to v e-mailu, v kopii na všechny z firmy všechno vedení a všechny lidi, kteří by se to měli dozvědět o tom, jak vy jste za to a za to. No a když vy se tam omluvíte, tak většina lidí řekne, je dobrý, omluvila se, chápe, že to není úplně OK třeba. No ale on to vnímá jako důkaz a jde po vás dál a nepřestane. Když to, když použijete metodu SIPEJ, kterou najdete i v naší škole na evoluci vztahu škola.evolucevztahu.cz. Tam je kurz, stojí 690 korun. A je v něm schrnutá tahle efektivní metoda, jak komunikovat s vysoce konfliktními lidmi, narcisty a psychopaty. Pokud máte takového šéfa, tak základ je naučit se tuhle metodu. Je tam i taková speciální tabulka, kterou teď tady uvidíte. A tuto tabulku si vytisknete a díky tomu se naučíte. Já do týdle vlastně do tohle kurzu neustále jako doplňuju různé zkušenosti, takže jak reagovat pomocí metody SIPE ve firmách a doma, a na SMSky, na e-maily, v zákaznický podpoře a všude. Je to takový živý, já tam jeden dokument furt rozvíjím a doplňuji, takže ve chvíli, kdy tam něco aktualizuju, tak vám i přijde upozornění, že tam přibyly další zprávy, další informace, další zkušenosti, další praxe. Řekl jsem si, je to úžasná příležitost, jak vytvořit velkou databázi vlastně těchto zkušeností pomocí metody SIPE kterou potom nakonec vložím do chatbota, který vám bude moc sloužit. A tohle chatbota už připravujeme a ve výsledku si ho pak budete moc zapnout a říct si, jak reagovat na tento e-mail. Dáte tam e-mail a ono vám to vyplivne metodu sypej. aniž byste museli to nad tím zdlouhavě přemýšlet. Takže neomlouvejte se narcistům. Raději vyslovte, vím, že jsem to neudělal, nebo Vím, že tě to rozčíluje. Ne, omlouvám se, že tě to rozčílilo. Omlouvám se za to, že to vnímáš takovýmhle způsobem. Vidím, že to vnímáš takovýmhle způsobem. Můžeme se dohodnout, že se k tomu postavíme trošku jinak. Já dál se o tom nechci bavit. Jo, můžete si nastavit hranice. O tom jsem mluvil zase v jiných videích a v jiných vlastně nástrojích, které kolem nás máme. Jak si nastavit, nastavit hranice s narcistou a jak to komunikovat. V předchozím videu o tom více mluvím.